Chebští radní chtějí do města přilákat nové turisty. Na pomoci k tomu má marketingová studie, jejíž vypracování zadali představitelé města specializované firmě. Projekt má především odhalit nedostatky v nabízených službách turistům, poukázat na slabá místa v oblasti cestovního ruchu a navrhnout jejich řešení. Na vypracování studie již bylo vyčleněno 260 tisíc korun v rámci rozvojového programu města. Chtěli jsme k této oblasti přistoupit kvalifikovaně. To znamená, aby nám někdo odborně poradil, jak se město má prezentovat, co víme všichni, že je tady obrovský potenciál historické památky od Špaličku až po Chebský hrad, tak někdo, aby nám v této oblasti poradil. Představitelé radnice si myslí, že obrovský turistický potenciál města není dostatečně využit. Poukazují například na některé významné památky, jako je františkánský klášter či kostel svatého Bartoloměje, jež jsou již několik let uzavřeny. Tak z začátku samozřejmě bychom chtěli zjistit všechny možné informace a podklady o městě Chebu, veškerý potenciál, který je k dispozici pro turisty, zhodnotit kvalitu služeb, zhodnotit i to, co ve městě chybí. Samozřejmě tohle nejenom my, ale samozřejmě společně s místními odborníky, s hoteliéry, s dalšími, kteří mají co říct do cestovního ruchu. Součástí první fáze bude rovněž anketní průzkum mezi návštěvníky Chebu, který by měl odhalit, co se turistům ve městě líbí a naopak, co by doporučili zlepšit. Pak již budou probíhat semináře s místní odbornou veřejností a ze závěrečné fáze by měly vzejít samotné náměty na zkvalitnění turistických služeb.